be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. Já vás zdravím na lodi 2019 Otava. A tady Patrik z Garáž. A určitě to odběr máte rádi na spálených pneumatích. Pojďme zej! Že to sobě hazo vstálo, v noci jsem měl sen, chtěl bych ho ještě teď, kdyby nezavolal šéf, že mám výpověď. Až vám ale povím, co se mi zdálo. Prášku, já tě zdravím. Otava 2012. Hoď tam odběr, hoď tam like. Buď dobrý. Hlavně nefetujte.